Michaela Hrubá 192 cm a 6. místo na mistrovství Evropy, parádní výsledek, asi panuje maximální spokojenost. Určitě panuje maximální spokojenost, škoda těch skoků na 194, tam jsem se vlastně chytla na těch 192 na ten třetí, ten byl super. Škoda, že jsem ho nezopakovala, mohlo by to být ještě lepší, ale určitě jsem spokojená. Opět jste trochu napínala české fanoušky, poslední dvě výšky jste dala až na třetí pokus, tak kde jste to v sobě našla tentokrát? Tak to bylo jako v té kvalifikaci, třetí pokusy jsou buď a nebo, tak zatím mi to vyšlo, škoda na těch 94. No. Co jste říkala na podporu z publika? No, ta byla skvělá. Oproti Praze teda před dvěmi roky se to nedá srovnat, ale to bylo doma, ale tady taky super. Co si z tohoto závodu můžete třeba vzít do budoucna? Určitě jsem se našla už v tom rozběhu, dá se říct, takže asi to a určitě 6. místo, to je skvělý. Co jste pak říkala na představení Litevky, která skočila 201 cm? No, když jsem viděla ten první pokus, tak jsem si myslela, že to neskočí, ale super výsledek. Co vás teď čeká? Asi si to tu budete chtít už jenom užít. Jo, určitě. Půjdu se tady podívat do města, uvidím, jestli se mi to bude líbit, jak Patriku Šormovi, ale uvidíme. A následně příprava na léto? Ano, bude příprava na léto a maturita. Děkuju moc. Děkuju.